První nás čeká právě ta Skype záležitost z Amsterdamu, tak si držme palce, ať se to povede. Ještě než Lenka začne, tak si pustíme její medailonek. Co se vám vybaví, když se řekne ekonomie? Státní rozpočet? Měnová politika? Bláznivé a nesrozumitelné grafy? Tak ne. Tentokrát to uděláme jinak. Podíváme se na to z trochu ličtějšího hlediska. Podíváme se konkrétně na to, proč přispíváme na charitu a co by charity mohly dělat lépe, když nám pomáhají se rozhodovat, zda a kolik jim něco přispějeme. Jmenuji se Lenka Habětinová a doufám, že vás uvidím 3. prosince v Éra světě v Diplomkách na Stojáka. Tak, Lenka samozřejmě i ten svůj medailonek už točila kdesi v Amsterdamu a než ji začne, tak ještě musíme dodat, že obhájila v rámci oboru BSc Economics a za největší zážitek z psaní své diplomky považuje zjištění, že jsou lidé štědří. Krásný dobrý večer do Prahy. Dneska, jak jsem slíbila ve svém medailonku, bych vám chtěla ukázat trošičku jiný pohled na ekonomii. Na něco, co si všichni dokážeme dobře představit. A to jsou charitativní organizace. A to, jak lidé přemýšlí o tom, kolik vlastně chtějí přispět. Ovšem, než se dostaneme, jak se říká, k jádru pudla, potřebuji něco zásadního vysvětlit. A to je, co je to takzvaný default. Default je něco, co za vás vybere někdo jiný, ať už člověk, organizace nebo dokonce stát. A vy, pokud se vám to líbí, necháte jeho rozhodnutí tak, jak je, a pokud se vám nelíbí, tak s tím uděláte něco jiného. Typicky například v České republice stát automaticky předpokládá, že po smrti chcete být dárci orgánů. Pokud se vám to nelíbí, můžete zajít na úřad a tohle rozhodnutí změnit. Ovšem to, že vy jste potenciální dárci orgánů, to je ten default. To, že vy jste dárci a nikoli, že nejste. Můžete se zeptat, k čemu takovýhle default je? No, hlavní důvod, proč používáme default, je, že lidem pomáhají se rozhodovat. A nebo lidé často využijí je jako nápovědu, co je možná dobré pro ně udělat. Samozřejmě, darování orgánů není to jediné, co vás napadne a kde default potkáte v běžném životě. Když si koupíte počítač, bude na vás čekat Internet Explorer jako takzvaný defaultní internetový prohlížeč. Když půjdete do nové práce, zaměstnavatel vám může říct, v naší firmě je default, že 2% z vašeho platu se ukládají na spořící účet a já k tomu přihodím 2000 každý měsíc. A tak dále. Sami byste jistě přišli na spoustu dalších věcí. Ovšem, jak už Internet Explorer nám tak trochu nabízí, možná to nefunguje úplně vždycky. A teďka se na to pojďme podívat z charitativní perspektivy. Jak vidíte u Lékařů bez hranic, oni žádný default nepoužívají. Oni vám řeknou, chci přispět na boj proti ebole v Africe, ovšem nic pro vás nepřipraví, nic vám nezatrhnou a je to čistě na vás, kolik darujete. Oproti tomu UNICEF, jak se můžete podívat u výše daru, už pro vás zaškrtnul 140 korun a na pravé straně vám ukázal, co za těch 140 korun vy dostanete. Takže už pro vás mimochodem předvybral i způsob platby. Takže tady vidíte, jak charity mohou používat default. No abyste neměli pocit, že jsem vybrala tu jedinou charitu na světě, která používá default, tady máte ještě jednu. A to konkrétně Červený kříž. Také už pro vás vybral default dole na obrazovce, že přispějete 100 dolarů. A zároveň pro vás vybral default, na co konkrétního byste měli přispět. A to bych se ještě ráda zastavila. Protože právě u lékařů, právě u Červeného kříže si můžete všimnout typickou charitativní věc. Ukazuje vám fotografie. Především ty veselé. Některé charity ukazují především ty smutné fotografie, jak někdo trpí. A neodvratně, toto v nás vyvolává určité emoce. No a logická otázka zní, nejenom zdali fungují defaults, když charita se snaží nás přimět, abychom jim něco dali, ale zdali fungují tyto fotografie. Zdali určité emoce jsou lepší nebo horší, když se lidé snaží rozhodnout, kolik bychom měli přispět. No a nyní se pojďme podívat, jak jsem na tyto otázky odpověděla. Tohle je můj experiment. Pozvala jsem zhruba 220 lidí do ekonomické laboratoře, dala každému 5 euro a řekla, a nyní si můžete vybrat, zdali přispějete na charitu.
Charita, kterou jsem pro vás vybrala, je holandská charita, která trénuje psy pro slepé lidi. Pokud se vám to nelíbí, vyberte si jakoukoliv jinou charitu na světě a ty peníze půjdou tam. Některým skupinám lidí jsem předzatrhla určitou možnost, kolik by mohli přispět. Buď nic, nebo polovinu z těch 5 eur, anebo všech 5 euro. Jiným skupinám lidem jsem to nezatrhla. Také jsem někomu řekla, co ten default je a jak většinou funguje, a někomu jsem to neřekla. Takže celkem jsem měla 6 skupin, takzvaných experimentálních. 3 různé defaults a možnost jim říci informace o default nebo ne. Také jsem měla samozřejmě kontrolní skupinu, abych mohla posoudit, zdali informace o default a ten default samotný něco dělají. Ovšem to nebylo všechno. Zároveň jsem lidi natáčela na kameru, abych mohla později zanalyzovat, jak se cítili předtím, než přispěli na charitu, a jak se cítili i hned poté. Zde na obrázku vidíte software, který jsem k tomu použila. Jmenuje se Face Reader. Prosím, neplé se stejnojmenným korejským filmem. A na obrázku vidíte mého vedoucího práce, Charlesa Nussera, na kterém bych chtěla ilustrovat, jak tento program funguje. Tento program identifikuje 6 základních emocí, což znamená radost, smutek, zlobu, znechucení, strach a překvapení. A také neutralitu. Na grafu. Ovšem Charles se velmi nerad fotí. Proto vidíme také ten modrý trojúhelník, který znamená znechucení. Takže zhruba takhle to funguje. Otázka zní samozřejmě, na co jsme přišli. Já si uvědomuji, že statistika nuda je, a tak vás nebudu trápit tabulkami, ovšem mohu, pokud bude o to zájem. A přijdu rovnou k věci. Za prvé jsme přišli na to, že defaults jako takové nefungují. Co to znamená? Že všichni lidé, ať už byli v jakékoliv skupině, přispívají na charitu zhruba stejně. Takže ať už jsem jim nastavila, že mají přispět nic, že mají přispět celých 5 euro, nebo jsem jim nastavila, že nemají přispět nic, lidé pořád dávali zhruba 2,5 eura. Což znamená, že možná pro charity tak úplně nedává smysl tyhle defaults používat. Protože to asi nevede k tomu, že by lidé dávali tolik, kolik ten default jim naznačuje. Za druhé jsem přišla na to, že šťastní lidé přispívají více, což tak nějak dává smysl. Psychologický výzkum už dříve ukázal, když je někdo šťastný, tak je mnohem více ochotný naslouchat problémům jiným a je mnohem více ochotný pomáhat. Takže tohle docela dává smysl. Ovšem třetí věc je poměrně radikální. Zjistila jsem, že čím více člověk přispěje na charitu, tím méně šťastný je i hned po tom, co učinil toto rozhodnutí. A teďka vás napadne moment, tohle nedává moc smysl. Protože všichni psychologové nám tvrdili, že když přispějeme hodně na charitu, že budeme šťastnější. Jak je to možné? No, odpovědi jsou na to dvě. Buď se u psychologů stala chyba, anebo zkoumáme dvě různé věci. Je to kombinace vlastně obojího. Co se týče zkoumání různých věcí, uvědomme si prosím, že v mém experimentu zkoumám emoce i hned potom, co lidé učinili toto rozhodnutí. Zatímco typicky v psychologickém výzkumu se lidí budou ptát, jak se cítí třeba i týden poté, co se ten experiment stal. Takže já měřím emoce i hned potom, co někdo přispěl, a oni měří emoce až po nějaké době. A to může hrát velkou roli, že i hned po rozhodnutí možná člověk lituje, že vůbec přispěl, zatímco v dlouhodobém horizontu si to rozmyslí a řekne si, no, vlastně jsem udělal dobře a ty peníze jdou na dobrou věc. Druhá věc, která se může stát, je, že u psychologů opravdu nastalo k chybě. A to konkrétně k tomu, že když se někoho zeptáte, jak se cítí po té, co přispěl na charitu, je poněkud hloupé říci, cítím se mizerně. Měl jsem si koupit kafe a vůbec nic té charitě nedat. To zní prostě blbě a to jen tak někdo neřekne. A proto si myslím, že je možné, že psychologové mohli najít tenhle efekt. Co tedy říci závěrem? Jsou to takové 3 malé věci, které bych chtěla, abyste si odnesli. Za prvé, charity potřebují pravděpodobně něco jiného na svých webových stránkách, než jsou defaults, pokud chtějí přimět lidi, aby jim dávali více peněz. Vypadá to, že defaults totiž nemají vůbec žádný efekt.
Místo toho by se charity měly zaměřit na něco trochu jiného. Měli by se snažit, abychom se cítili dobře, že jsme jim něco dali i hned potom, co jsme to udělali. Takže abychom neměli ten krátkodobý pocit, že jsme ty peníze mohli utratit na něco pro nás, co bychom si bývali mohli užít. Ale abychom rovnou viděli, že ty peníze jdou na něco, co má smysl. No a závěrem měla bych úkol pro nás všechny. A to konkrétně přemýšlet nad tím, jak děláme výzkum. Nejenom v ekonomii nebo v psychologii, ale vlastně ve všem. Protože pokud komunikujeme s lidmi a používáme jako subjekty v experimentech a ptáme se jich, jak se cítí, nebo ptáme se jich na cokoliv jiného, myslím si, že pokud mají jakýkoliv důvod neříkat plnou pravdu, tak není úplně vhodné spoléhat se na to, že nám ji řeknou. Ale mnohem lépe bude využít moderní technologii, jako je Face Reader, nebo cokoliv jiného, když na to přijde, abychom zjistili, co se vlastně děje. Tak to je všechno. Děkuji moc za pozornost a chtěla bych se zeptat, jestli jsou nějaké otázky. My děkujeme taky. A budeme moc rádi, Lenko, výborně, když vás uvidíme. Tak, dáváme slovo porotě. Chce se na něco zeptat? Kdokoliv z poroty. Tak kdo se ujme první mikrofonu? Petr Janský. To zaujalo už v podobě té práce s těmi tabulkami. A připadá mi to jako důležité téma, kvalitně zpracované a umělecké provedení na to, že to bylo na dálku, tak taky skvělé, takže máme nějaké tři ukazatele. Díky moc. Úspěchu svítí zeleně. A tam u toho zpracování, tak tam bych se akorát tak zeptal, jako jestli ten vzorek nebyl malý a jestli z tak malého počtu lidí rozděleného do tolika skupin, jestli tam není trochu problém, jako, jakou váhu ty výsledky mají. Ale to je možná napojené i na tu mou hlavní otázku, jestli plánujete pokračovat ve výzkumu a případně jestli plánujete publikovat tenhle ten současný výzkum, nebo jestli to je opravdu tak jakoby zajímavé, jak říkáte, tak jaké jsou vaše další plány s tím? Díky moc za ty otázky. Tak to je vaší první. Použila jsem zhruba 220 lidí pro tento experiment a měla jsem 7 skupin. Takže když to propočítáte, měla jsem přes 30 lidí v každé skupině. Což znamená, že už to není až tak malý vzorek a neparametrické testy už s takovýmhle vzorkem dokáží pracovat a dokáží vám říct, zdali ten výsledek je statisticky signifikantní nebo ne. Takže je to něco, s čím běžně experimentální ekonomie pracuje a ten vzorek na experimentální ekonomii je poměrně velký. Co se týče dalšího výzkumu, ano, tento výzkum hodlám publikovat právě s tím Charlesem, kterého jsem zmínila. Momentálně to přepracováváme a ještě zkoušíme jednu věc v laboratoři, abychom měli ještě jednu skupinu lidí, abychom otestovali, jestli ten Face Reader opravdu dává smysl. Ovšem, chtěla bych na to navazovat v magisterské práci a udělat takzvaný field experiment, což znamená jít konkrétně za tou charitou a jít do terénu. A zajímal by mě váš názor, spojovat štěstí s nějakou okamžitou emocí, jestli tady trošičku jako nedochází k určitýmu matení pojmů a z hlediska mé znalosti teda toho, jak fungují některé neziskové organizace, častokrát není tou ambicí úplně vybrat si, myslím, i nejvíce peněz, ale částečně těmi kampaněmi plnit i určitou funkci vzdělávací. A pokud se do toho zahrne, řekněme, ta vzdělávací funkce, tak potom si dovedu představit, že třeba i potom dárcovství, ti lidé, když o tom přemýšlí, dejme tomu o tom problému, problematických lokalit Kongo, Střední Afrika, takže že ty emoce nemusí být úplně pozitivní. Děkuji za reakci. Díky moc za otázku. Tak nejprve se vrhnu na tu větší, a to je, že charity by měly také plnit vzdělávací funkci. S tím máte naprostou pravdu.
Ovšem, řekněme si natvrdo, charita jen těžko bude fungovat, pokud nevybere dost peněz, protože pokud nevybere dost peněz, tak nejenom, že nemůže dělat ten marketing a vzdělávat lidi o tom, co dělá, ale také pořádně se nemůže soustředit na to, co dělá. Takže metoda, která jí umožní vybrat více peněz, jí umožní nejenom dělat ten projekt dobře, ale zároveň prodat ten projekt lidem a vysvětlit, co dělají, proč to dělají a proč je to důležité. Co se týče to je krátkodobé emoce, já si myslím, že je zajímavé vědět, že člověk může litovat toho, že přispěl hodně na charitu. A možná to dost vypovídá o nás samotných a už to porozumění toho, že se něco takového děje, je zajímavé samo o sobě. Samozřejmě nebavíme se zde o dlouhodobém štěstí, jak už jsem říkala v prezentaci. A jistě, že řada lidí potřebuje o tom přemýšlet, že vlastně udělali dobrou věc a poté se cítí dlouhodobě šťastní. A je to určitě něco, na co bychom se měli podívat dále, protože takovýhle přece jenom laboratorní experiment na krátkou dobu takovouhle otázku neumí zodpovědět. Děkujem. Děkuju. Julie Hrstková se ještě zeptá. Dobrý večer, také jsem vám chtěla poděkovat. Je to velmi zajímavé pro mě, protože se mi to moc líbilo. Jenom u té emoce, čím víc člověk dává, tak vlastně tím je krátkodobě nešťastnější. Jestli by to třeba nešlo rozšířit, že obecně, když člověk vydá nějaké peníze za cokoliv, jako bez ohledu na to, jestli to je charita, že třeba mu to nedělá nějakou újmu, jestli třeba tam nebude i tady ten efekt. To je rozhodně zajímavá myšlenka. A pak by to stálo porovnat za to, když si člověk koupí něco sám pro sebe. Protože dalo by se říci, že když jdu do obchodu a strašně jsem se těšila, že si koupím nový počítač, že budu mít vážně radost, jakmile si ho koupím. Takže dost možná je tam i to, zdali ty peníze utrácím opravdu na sebe a na něco, co přímo před sebou vidím a mám z toho radost, nebo na něco, co je možná pro někoho jiného, anebo pro mě v dlouhodobém horizontu. Taky nejsem úplně šťastná, když zaplatím školné, ale uvědomuji si, že dlouhodobě je to pro mě dobře. Díky moc. Chce se ještě Porota na cokoliv dál zeptat? Tak předáváme slovo do publika. Jenom prosím, počkejte na mikrofon, tak aby jsme se slyšeli, aby jsme si váš dotaz taky zaznamenali. Tak máte ještě někdo na lenku do Amsterdamu nějaký dotaz? Do Tilburgu, prosím. Do Tilburgu, pardon. Tak posíláme mikrofon dozadu. Dobrý večer. Nebo spíš ahoj, moje jméno je Hanka Smrčková a já jsem z Tilburg University a z Vysoké školy ekonomické. A hrozně jsem se těšila na výsledky, protože jsem měla to štěstí být součástí Lenčina experimentu. A protože se zajímám taky o experimentální ekonomii, tak by mě zajímalo, jestli ten pocit štěstí, nižší podarování na charitu by se nedal podle tebe vysvětlit nějakým endowment efektem, protože tím, že my se vzdáváme peněz, tak se vlastně vzdáváme něčeho, co bychom si mohli koupit pro sebe. A v experimentální ekonomii a v behaviorální ekonomii víme, že pokud právě trpíme tímhletím endowment efektem, tak dochází k poklesu naší ochoty darovat peníze nebo utrácet peníze a obdobně. Tak jestli se nepřemýšlela i nad tímto vysvětlením. Děkuju. Díky, Hanko. To je skvělý dotaz a máš rozhodně pravdu, že tohle je jedna z možností, jak vysvětlit to, co se vlastně děje. Samozřejmě může to být ten endowment efekt, o kterém mluvíš, že lidé zkrátka jsou neradi, že vydali nějaké peníze, může to být i krátkodobá lítost, že jsou na sebe naštvaní, že teďka sedí v té laboratoři a mohli si jít něco koupit. Může to být zkrátka jen tenhle v uvozovkách obyčejný pocit. Ale může to být spousta jiných věcí. A právě to tady ten experiment tak nějak neočekával a nebyl nadizajnovaný k tomu, abychom tohle otestovali, proč se vlastně tohle děje. Děkujeme. Děkujeme moc za skvělou prezentaci, děkujeme moc za trpělivost při všech Skype zkouškách a ještě se třeba uvidíme. Díky moc.